Čau, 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 já vás vítám, kdo mě nezná, jsem Master Serovo a máme tady ve Farlightu nový přepracovaný je celý všechno. To všechno jsem chtěl říct jenom z toho důvodu. Vidíte nový menu, je přívětivý. Ano, možná, že ano, ale pro mě jsem se teď jakoby ztratil, teď je jakoby ztratil, tak jsem se ztratil vážně. Minulá sezóna skončila s tím způsobem, že vlastně jsou mise a jiné věci, na co jsme byli zvyklí. A moc krát děkuju, že jste v komunitě hlasovali, že chcete samozřejmě nějaký let's play. Takže můj hlavní kanál bude o let's playích. Vracím se zpátky jakoby na začátek. Co se tady změnilo, co se tady nezměnilo. Takže hrdiny, sezóna, klany. Mise, že mě tady přibyly i nějaké novinky, přepracování zbraní a jiné věci. Warhouse. No. Je to něco jako v PUBG, nebo jo, teď. Jestli můžu kupovat. Ale zatím jsem nepřišel na to, chtěl jsem to. Je. Pokud se mnou budete chtít hrát, nechci to nějak natahovat, tak samozřejmě přátelé a jiné věci se přesunuli nalevo dolů, jo. No a to je tak. Ještě abych nezapomněl, tak pokud máte na Steamu, tak 8 GB musíte stáhnout kvůli ty aktualizace. Samozřejmě autoři se snaží udělat to nejlepší, co je možný v dnešní době v roce 2024. Tak.